A máš třeba nějaký velký cíl nebo nějaký velký sen, který bys chtěl jako kariérně splnit? Tak rád bych třeba aspoň 10 milionům lidí pomohl si to zdraví dostat trošku pod kontrolu. Jasně. To si myslím, že je takový jako poměrně zajímavý cíl. Když to bude 100 milionů, tak se nebudu zlobit. Krásný den, vítám vás v pořadu Lomeno v podcastu Talky. Naším dnešním hostem je Matouš Hartmann, zakladatel reklamních agentur a hlavně mentor trenérů v oblasti marketingu. Já tě tady u nás vítám. Děkuju, Báro, jsem rád, že jsem tady. My jsme taky moc rádi, že tě tady dneska máme. Tak já se tě teda rovnou zeptám na začátek, vedlo tě to už od malička k sportu? To určitě a těch sportů jsem vyzkoušel opravdu hodně. Mm-hmm. Nebylo to hned fitness, ale zkoušel jsem fotbal, ten nebyl moc úspěšný, byl jsem lepší na levou než na pravou a to jsem pravák. Pak jsem dělal horolezení, to bylo docela v pohodě, florbal a volejbal a kolo a vlastně taky fitness, takže sport obecně miluju a asi to je taky důvod, proč jsem se dostal až sem. Takže jsi taky fitnessák. Pomáháš fitnessákům a sám si fitnessák. Pomáhám fitnessákům, jsem taky fitnessák, zatím ještě nejsem trenér. Takže máš v plánu stát se trenérem? Mám v plánu, měl bych teďka v září nastoupit do trenérského kurzu a konečně jako opravdu se stát právoplatným členem té trenérské rodiny. Tak možná začneme teda úplně od těch tvých začátků. Takže říkal jsi, že prvním tvým sportem byl fotbal. Vedli tě rodiče třeba ke sportu? 100%, ale bylo jim celkem jedno, co budu dělat. Myslím si, že dokonce první bylo taekwondo. Takže taekwondo. To bylo ale půl roku, tam jsem moc neobstál a většinou jsem seděl v koutě a zvedal jsem nohy, takový to posilování na břicho. Jasně. Byl jsem jako blbej, nedisciplinovaný taekwondiák. A takže teda k nějakému tomu fitness se dostal v kolika letech? Myslím si, že to bylo kolem 14-15 na Gimplu. Takže si posilovna v Horních Počernicích, jasný, taková ta činkárna ve sklepě a chodili jsme ve dvou zvedat a jistit se na bench a tak. Takže taková klasika, řeknu asi, jak to tak začínají všichni. Určitě. Takže jsi gymnazista, nebo po gymnáziu, jak se ti líbilo na Gimplu? Gimpl pro mě byl celkem fajn, určitě jsem byl radši na Gimplu, než na normální základce nebo střední. Učil jsem se docela rád, měl jsem rád jazyky. Myslím si, že jako jsem celkem studijní typ. 8 let byl dlouho. Bylo, takže na 8letém gymnáziu. Takže na 8letém po 5. A vedlo tě to už právě třeba, nebo táhlo tě to už právě na tom Gimplu třeba k nějakému tomu marketingu? Nebo kdy se u tebe začaly projevovat takové ty sklony k tomu marketingu? Ty jo, jako já nevím, jestli tomu dá říkat marketing, ale už někdy na školách v přírodě jsem jako psal básničky holkám, takže nějaký takové copywriting kreativní skills, jasně, tam byly. Nevadilo mi moc prezentovat, a měl jsem trému, ale vždycky jsem to jako nějak vítal, chtěl jsem tyhle ty výzvy a jako různý slogany, jak něco popsat zajímavě, tak to mi nějak šlo, ale nebyl to marketing, tak nějak myslím, že přirozeně. Takže takové ty vášně k tomu kreativnímu tvoření a k těmhle... S těmi nějaké slovy, jo. Třeba jako nějaký grafický a výtvarný umění 0 bodů, to mi nešlo. A jde ti teďka grafické výtvarné umění? Máš myslím, že ne. Myslím, že dokážu posoudit, co vypadá dobře a mám nějaký smysl pro detail, ale sám nic vytvořit neumím. A třeba při té střední škole, co všechno si psal? Tvořil si třeba nějaké články, nebo jak se věnoval tomu psanému projevu? Věnoval se mu nějak? Moc jsem to nerozvíjel. Když jsem psal nějakou esej nebo seminárku, tak vždycky jsem si myslel, že jsem to napsal dobře, že jako proto mám vlohy, ale bylo to pro mě obtížný. Vlastně radši jsem byl venku a sportoval jsem a kopal si s kámošema, než dělal tohle. Ale řekl bych, že vlastně občas v těch školních pracích se to nějak promítlo. Tak tvoje další školní práce, nebo kam jsi pokračoval? Co jsi studoval po gymnáziu? To je docela random, vzhledem k tomu, kde jsem skončil. Já jsem byl na ČVUT dopravní fakultě. Tak to je docela trošku odlišné. Moc markeťáků nevychází z dopravní fakulty. A jak to, že ty jsi teda markeťák z dopravní fakulty? Co se stalo? Tak, jak víme, tak občas rodina má vliv na to, kam se potom v životě posouváme. A rodiče byli z telekomunikací, takže jeden děda byl výpravčí, druhý dělal technického náměstka v dopravní zabezpečovací firmě, táta byl v telekomunikacích. A tím, že já jsem ještě nebyl tehdy úplně rozhodnutý, co chci dělat,
tak jenom jsem věděl, že jednou budu podnikat a budu úspěšný, tak jsem se jako nechal doporučit dopravní fakultu. No a pak jsem nějak jako začal zjišťovat, že bych měl jít jiným směrem. Takže vlastně můžeme skočit asi k tomu, co teďka vlastně děláš. Ty jsi založil reklamní agenturu Online Sixpack. O co tam šlo, nebo o co tam jde? Tam šlo o pomoc fitness centrum v Česku a na Slovensku získávat nový klienty. Nalákat lidi, aby chodili do toho fitka cvičit. A dařilo se? Myslím, že se celkem dařilo. Já jsem dal hlavně reklamy, takže to hlavně souviselo s Facebookem a Instagramem a vymyslet nějakou nabídku, kterou tam ty lidi dostat, nějaký třeba zkušební trénink nebo akční členství. A těch zájemců bylo vždycky dost, ale s tím fitkem jsme se jako handrkovali, kdo může za to, že to nedokázali dotáhnout a uzavřít to členství. Že ty lidi přišli, vyzkoušeli si trénink, no a potom vlastně často nekoupili to členství. A co si myslíš, že byla právě ta chyba, že si to členství jako nekoupili? Já si myslím, že ta chyba byl ten vlastně nekomplexní přístup. Že jenom udělat reklamu a nějakou nabídku nestačí bez... k tomu, aby... Určitě ne. Když se neřeší, jak vypadá ta služba, jak vypadá ta prodejní komunikace s tím člověkem, když přijde, jestli mu nějaký trenér ukáže, jak vůbec se v tom fitku, kde to třeba nezná, zorientovat, tak myslím, že tohle chybělo. Možná i cenová politika. Vlastně koukat na to jako celek. A jak ses vlastně vůbec dostal úplně jako k začátkům tady toho, jak ti napadl takový jako nápad pomáhat fitkům? No, tak já jsem dělal tu dopravku, ale potom jsem začal paralelně po prváku studovat ještě ekonomicky zaměřenou školu. New Yorkskou univerzitu v Praze, UNIP. A tam jsem narazil na kamaráda, na Zima z Azerbajdžánu, který byl o 2 roky vejš a už na škole dělal freelance marketing pro americký klienty. Reklamy jim dělal, pomáhal jim s tím sales procesem. Takže on mě hodně inspiroval, když jsem končil tu školu před 2 lety, že tohle může být směr, kterým se vydat a že to vlastně není zase tak těžký se v tom prosadit. A tehdy jsem ještě nevěděl, že to budou speciálně fitka. Tehdy jsem vlastně chtěl dělat ty reklamy na Facebooku, na Instagramu a pro lokální firmy. A u koho jsi třeba začínal? Pro jakou firmu jsi dělal? První firma byla kousek pod Vyšehradem, vietnamský nechtový salon. Tak to je docela vzdálené od fitness center. Jo, to bylo dost vzdálené. To byla velmi mladá, sympatická, asi 25-letá Vietnamka, jmenovala se Míša, tak měla salon, já jsem do toho salonu přišel a začal jsem se ptát, jestli řeší marketing, jestli mají reklamu, že je nevidím na Instagramu. A vlastně to byl první klient, ta mi dala šanci. A podobným způsobem jsem získal několik dalších klientů. A fitko bylo třeba 4. nebo 5. klient. Že tam ještě předtím byla restaurace, bylo tam solárko. A která z tady z těch prvních firm tě nejvíc bavila? No právě to fitko. Takže a... jsi vlastně předtím jako hledal, jo. Salon ne, restaurace taky ne, a až přišlo fitko, tak to bylo ono. Já myslím, že tam to byly 2 hlavní faktory, že měl jsem blízko k tomu sportu, takže u toho fitka jsem věděl, že propaguju produkt, kterýmu věřím. Nebyl jsem úplně jako přesvědčený, že microblading nebo ty nechty, že to je prostě ta cesta. Jo? Řasy fajn, ale nějak jsem tomu nerozuměl. Ale u toho fitka jsem věděl, že sport je dobrý. Tak to mě dávalo smysl. No a potom v tom fitku mi i ty výsledky byly lepší. Takže vlastně i ta hodnota pro toho klienta byla jasná. Takže jak jsi našel to svoje fitko, tak jste začali tvořit. Zajímalo by mě, jak se vlastně... Ty jsi potom založil projekt Úspěšní trenéři, nebo mezi tím ještě něco bylo? Jaké byly další kroky? Úspěšní trenéři vznikly až po roce. Takže vlastně já jsem někdy v červnu tehdy skončil školu 2 roky zpátky, pak jsem opravdu skoro rok šlapal do té agentury a pak jsem zavrhl ty ostatní klienty, už to nebyly žádný salony, už to byly jenom fitka. Jenom fitka. Jenom fitka, těch bylo třeba 10 v jednu chvíli, poměrně dost. Dokonce jsme měli největší franchise. A dá se to tak stíhat, jako 10 fitek, není to hodně práce? Takhle. A když si v tom člověk dělá systém a najde si proces, který funguje pořád dokola, systém, tak to jde. A my jsme ten systém měli. My jsme opravdu věděli, jaký typ kampaně funguje, jaký typ upomínek pro toho klienta, co ten voucher bude chtít, aby do toho fitka přišel. Měli jsme skript pro to fitko, jak mu má zavolat a dostat ho tam. Takže tohle fungovalo všude. Jenom jsme měnili fotky, upravovali texty, ale
dalo se to stíhat, bylo to velmi efektivní ten proces. Takže typu, že všechny tyhle ty zkušenosti, které jsi nabral, využíváš teďka vlastně asi i při své současné práci. Takže to jsou ti úspěšní trenéři. Teďka jsme se dostali. Určitě, určitě. Úspěšní trenéři ty vznikly, dejme tomu, po roce teda, takže vlastně rok zpátky, přelom května, června. A původně to teda nebylo pod tím brandem Úspěšní trenéři, původně to bylo pod mým vlastním jménem. A tehdy s jedním a vlastně kolegou, co jsem měl, jmenoval se Erik, ten je pořád v týmu, tak jsme tenhle ten projekt vlastně vytvořili po boku té agentury. Jasně. A pak poměrně dlouho do korony jsme ještě měli klienty na tu agenturu, i když už jsme věděli, že ten druhý projekt má mnohem větší význam. No a korona nám vlastně konečně pomohla to jakoby v úvozovkách utnout a dělat jenom ty trenéry. Takže jak vypadá třeba takový tvůj běžný den? Jak vypadá můj běžný den? To je strašně těžký popsat. Máš běžný den nebo máš jako různé typy dnů? Každý den si děláš něco jiného typu. Mám různý typy dnů. Myslím si, že to je symetrický v rámci týdnu. Že třeba každý moje pondělí jsou meetingy celý den. Jasně. Že mám s každým členem týmu, nás teďka se na tom podílí 6, že s každým členem týmu mám hodinový meeting a řeším tu jejich práci a snažím se jim nějak pomoct. Úterky mám volnější a čtvrtky, to znamená skoro celý dopoledne jsem doma, kde dělám nějakou tvorbu těch systémů, přemýšlím nad těma strategiema, nechci být rušený. Odpoledne pak jdu do kanclu a tam záleží, může tam být nějaký call, meeting, něco s týmem. Středa máme celý den vlastně, nebo celý dopoledne týmový, máme týmovou snídaní, pak máme takový velký společný meeting. A čtvrtek je podobný jako úterý, pátek se snažím domlouvat většinu schůzek s externíma lidma. Když už jsem takový jako připravený na víkend, tak jsem připravený na schůzky s lidma a kafička. Kafička, ano. Čajíčky, kafe nepiju, čajíčky. Čajíčky, jasně, jasně. Tak my tu máme vodu, bohužel, tak bohužel. Ale možná uvažuju nad tím, že jsme možná vlastně ještě ani nepopsali, co to ti úspěšní trenéři jsou a co je vlastně takovou denní náplní tebe. Mentor trenérů v oblasti marketingu. Takže co vlastně děláš? V podstatě ta mise nebo ten cíl tohohle projektu je dělat z trenérů, osobních trenérů, profíky. Pomoct jim vlastně dělat tu svoji práci v dostatečné kvalitě, dělat to za podmínek, kdy oni si můžou dovolit tu kvalitu a naučit je tu biznesovou stránku té věci. Protože spousta trenérů jsou profíci z hlediska té odbornosti. Oni rozumějí tomu tělu, vědí, jak napsat jídelní plán, ale neumějí s tím klientem nastavit spolupráci, která bude dávat smysl oběma. Kdy ten trenér není zdíraný z kůže, má pravidelný příjem, nemusí jít na tu kvantitu, že má 10 tréninků denně, jako to spousta trenérů dělá. A to je náročná práce, to je práce s lidma, to fakt jako... 10 tréninků denně zní jako... Není to sranda. Není to sranda. Člověk se musí naladit na toho klienta, musí ho vnímat, musí být přítomnej. Takže my se snažíme vlastně pomoct těm trenérům mít míň kvalitních klientů, kterým se můžou opravdu věnovat a účtovat si spíš vyšší cenu za kvalitní službu a součástí toho vlastně i vést ty trenéry k tomu, aby se v té odbornosti zlepšovali, jasně, aby znali právní náležitosti toho, aby uměli nějaký základy účetnictví, prostě aby to byly nejenom trenéři, ale skutečný biznismeni. Aby to byl ten kompletní balíček toho všeho. Tak se třeba zeptám, kolik má takový tvůj typický klient, trenér denně tréninku? Nebo kolik klientů on sám má? On sám má většinou kolem 10 až 12 klientů. Naproti třeba normálním trenérům, kterých můžou mít klidně 15 až 20. A jaký a tréninku bych řekl, nejčastěji ty odbouráváš u těch trenérů? Odbouráváš nějaké určitě, chyby? Určitě, jo, spoustu. Myslím si, že spousta těch trenérů si nevěří, že jako nevěří tomu, že je možný se uživit tím stylem té kvality. Že vlastně je tady dost lidí, který by za toho trenéra klidně zaplatili víc peněz, jasně, ale za opravdu dobrou dotaženou službu. Tak třeba to je jeden jejich problém. Velmi typický problém je, že oni prezentují sami sebe. Že trenér má pocit, že ten sixpack nebo prostě ty super svaly naženou ty klienty. Jasně. Ale moji mámu fakt nezajímá, jako jestli má někdo sixpack nebo kolik hrál soutěží a že je namazaný prostě krémem a má pohár. Naopak my učíme, že
ty klienti jsou ta nejlepší reklama. Že by Jasně. měli ukazovat lidi, kteří vlastně jsou podobní těm, kteří chtějí získat. A jakou bys mi teďka třeba, kdybych jako byla trenér, mm-hmm. nejsem samozřejmě, mm-hmm. ale jak bys mi pomohl najít tu správnou klientelu? Jak odhalit, bych ti... která je ta moje. OK. Tak vycházel bych asi z několika takových základních otázek. Mm-hmm. Dal bych se tě, co myslíš, že tě nejvíc baví, mm-hmm. která oblast, jestli tě baví redukovat hmotnost ženskýma třeba, Jasně. nebo nabírat svaly s chlapama, mm-hmm. nebo rovnat lidi jako fyzio třeba. Mm-hmm. Pak bych se tě ptal, co jsi dělala doteď, v čem máš tu odbornost silnou, mm-hmm. protože to s tím taky souvisí. A vlastně potom bych podle těchto dvou faktorů vyhodnocoval, jestli ta skupina je dostatečně velká. Mm-hmm. Pokud by si mi řekla, že chceš, já nevím, u afrických žen v Česku řešit nějaký problém, tak bych řekl, hele, to je možná jako velmi specifická jasně, cílovka. Jasně. Ale pokud bys mi řekla, já chci učit maminky na mateřský, jak se dostat zpátky do formy po tom, co měly děti. Takže tohle je taková. Tak to by šlo. Jasně, to je reálný. Jasně. A potom na základě toho, ty bys vlastně uspůsobila celý ten marketing. Mm-hmm. Ty bys se nesnažila jako většina trenérů, což je další chyba, pomáhat všem, protože... A pomáhat jenom té svojí přesně, cílovce. Přesně. Jasně. Pokud si chceš pustit celý rozhovor, v popisku najdeš odkaz na náš Patreon. Díly pořadu najdeš na Patreonu vždy celé a zároveň tím podpoříš chod pořadu Tolky. Děkujeme za podporu. A máš třeba nějaký velký cíl nebo nějaký velký sen, který bys si chtěl jako kariérně splnit? Tak a rád bych třeba aspoň 10 milionům lidí pomohl si to zdraví dostat trošku pod kontrolu. Jasně. To si myslím, že je takový jako poměrně zajímavý cíl. Když to bude 100 milionů, tak se nebudu zlobit. Tady si myslím, že jako hodně toho, proč se mi daří něco tvořit, je, že, a jak říkal Newton, jako stojím na ramenou titánů, že jasně. mám lidi, kteří už tam byli, a já jsem se jim ozval, chtěl jsem poradit, často jsem za to musel zaplatit a oni mi byli ochotní. Tak moc děkuju, tohle byl Matouš Hartmann, úspěšný mentor trenérů v oblasti marketingu, jak jsme teda zmínili. Já ti moc děkuju, že jsi přijal naše pozvání, byl to velmi zajímavý rozhovor. My jsme pořád Tolky a podcast Tolky, najdete nás na YouTube, Spotify nebo Apple Podcasts. Všechny důležité odkazy najdete v popiscích, jak pod videem, tak pod naším dílem na podcastu. Najdete tam taky všechny sociální sítě a weby odkazy na Matouše a najdete taky náš Instagram tolky_cz. Takže moc vám děkujeme a přejeme krásný den.